Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady brumbálečka srdíčkového a on tam sedí a číhá na té lince a on pořád jakoby žadoní jídlo, což je dobře, protože dědeček brumbálek, on není v úplně dobrém zdravotním stavu s tím, že má vlastně vysokánské ledvinové hodnoty. Teď jak jsou ty vedra, i když tady je chládeček v kuchyni, tak přesto to působí na ten organismus jakoby více, takže ty kočičky jsou spavější, lehavější. A já jsem mu tady dala mističku, on to vyzobkal, slízal tam papáničko, slízal především šťávičky a žadoní další. Před chviličku tady skákal po lince a hlásil se o pozornost. Je to úžasný chlapík. Přišel vlastně do útulku tak, že my jsme jej nalezli v papírové krabici zavraty útulku. Byla to bída, bylo to složitý, řešili jsme krevní bakterii, řešili jsme opravdu hlubokou anémii, špatně tvořil červené krvinky. Pak v průběhu času, to když už opustil vlastně brumbálek hospitalizaci, karanténu, tak jsme řešili reaktivaci krevní bakterie a před pár týdny jsme opět měli problém, vlastně, co se týkalo brumbálečka, tak nám šel vlastně lehce dolů, takže napravila to antibiotika, zase tam byly, měl zánět v těličku, měl anémii a tak dále. A on má opravdu vysokánské ledvinové hodnoty a má i ošklivé zoubky, ale u něj s těmi brutálními ledvinovými hodnotami není zkrátka možné ty zoubky zrevidovat, takže tak to zkrátka je. Ale držíme se zatím v uvozovkách ve zdravíčku. Je to parádní týpeček, parádní chlapeček. On vás chtěl pozdravit, říct vám, že se má fajn, že se mu daří, že je šťastný a že vlastně bedlivě hlídáme jeho zdravíčko. To je také důležité doplnit. Mějte se krásně, přátelé. Děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.